Zdraví vás. Redakce od Tipmana. Je to zaplý? Počkej, tak já dám si. Udělej světlo. Jenom mám... Já ti ukážu možná tak prdel. Počkej. Hej kámo, už to jde? Ví světlo. Jo, tam... Já to udělám. Tak. Ahoj Tipmani. Ahoj Filipko. Čau židi. Budeme za přitaselem se To řekl kouknout? ten pravej. Budeme za přitaselem? Ne, on nechce, aby mi pobil hlavu. Okay. Hej Filipko, já vás nevidím. Jsi nějaký žlutej. Číňo. Žluťáci jsou všude. Povědej něco o tý. Očí. O šlechtový. Pošlechtový. No, to je hrozně romantická holka. Jo, to věřím. A má mě ráda jako kamaráda. Chudinka. Tipmana. Co? To vypadá jak žalud. Žalud Tipman. Hej, viděli jste jeho mobil, úplně libovej. Hej, co tady ještě najdem? Je to hodně poznat. Je to hodně poznat. Co je poznat? Cože? Uká. Je to hodně poznat. Kdo to má? Namísto na Štěpána. Hej, Nugo se fotí. Uka. Ne, já jsem chtěl toho žaluda. Ne, není bez mě. Jaká Monika? Co? Počkej. Není to ona kecá. Počkej. To je ona. Vypni to ty kokote. Tady máte strejdu Adriana. Pan táta. Pan táta, pan máma. Paň máma. Hej, paň mámo. A pan Tipmane. Jsme v nějaký škole úplný prdeli světa, na nějakým konci světa, úplná jaká Myslel, vesnice. že řekneš koncentráku. My jsme jeli na Sibiři nějakých gulazích. Hej, teď tě přetáhnu. Hej, budeme jim pomalu ukazovat věci, co tu máme. Hej, Máme tady oba. Co to je? Fejkový vansky. Stop shopu. Jednička. iPhone? OK, ty paní. To se dopadne tvůj mobil. Hej, kámo. Vítá vás redakce. Adrian. Hej, já ti tady Adrian. hokejku do prdele. Máme tady tyto pásky. Hej, Jsou fakt posvítám. Už víme, kdo krade míčky, tady Tomáš Singo má tady 2 míčky na čor, 3 dokonce, Slunratic, všechno to je samozřejmě. Takže už víme a budeme praskat Jirkovi. Máme tady tyto hnusné pásky, ale o design nejde. Hlavně, že může MHD zadarmo. Tady kolečko jde. Hej, to je jaký kroužek. Kolečko. Tipmanovo kolečko. No, dobrý. Co teď? A tady máte Tomáše. V živém vstupu. Porno life. Zahrám si rychlý prachy na fake taxi. Fake taxi, to jsem dělal. Pan Apple. Když svítí to červený tlačítko, tak to znamená, že se nenatáčí, že jo? Spíš ne. Vidíš toho žida? Obřízka jsem. Posvíťme se na něj. Já jsem obřízka. Židohlav. Hej, Spící žalu. spící štěpy. Kurva. Hej kámo, ty jsi to vypnul. Co se děje? Pekelná tma. Hej ty kumani.
Bacha, Robert. Už natáčíme 5 minut, kámo. A furt žijeme. To je tady Hej, dost. kouknu se nějaký film. Na Scary 4. To je jediný, co máš, co? Jo, pak už jenom porno, ale. Hej, půjdem za přitaselem. Půjdem se hezky. Už nemůžem. A teď tenkrát nějaký frajer podešel na záchod. Ale my nemůžeme. My prostě půjdem. Hej Tomáši, pozdrav pro Kačenku. Pozdrav pro diváky. Kačka se má prý sama vykouřit. Vysvětlí, jak se má sama vykouřit. No to nevím. Pro fanoušky naší TV. Strč mu ho do prdele. Pro naše diváky. A nechci, ano. Já mám svítící prův. Ty panka. To tam vidět. Nechci oral. Orákulum. Nejdeme naší foto. Jo, aha. Tam žádný nejsou. Hej kámo, ten iPod má spadnout do boty. Ty vole. Tak dá boty domů. Domů. Hej kámo, už se drží. To jsme zase my. Moderátoři této show. Ano. Já jsem Robert Záruba. a já jsem a.k.a. A.k.a. diamantový, a.k.a. plastový čávo. A tady to a.k.a. Robert Titman. Robert Typman. Roberte. Už zase vylez ten černoch. Cože, vole. Máš něco proti černém. Ty rasista. Ty jsi ukázat černo na můj prdeli? Hej, dělej, já to budu natáčet. Dělej. Počkej, já to budu. Teda napadá ty posvít. Já jsem kameraman. Ne. Tak já budu svítit, dělej. Hej, ten s tím, kámo. To je hlava. Tak ty dělej, já ti posvítím na to. Hej, Filipko. Holka, otevřela dveře. My jsme ale rebelové. On je rebel, tohle. Co je zase? No, také jsem tady. Už jsme tady zase? Dobrý den. Vítáme vás u 3. živého vstupu. Vaším prdel. Hej, Karle, udělej klap. Vaším prdel. Podrž to. Akce. Po 3. Nebo po Stop. Akce. Klapka. Sprejná. Hej, Tady hlavně. mám mikrofon. Dobrý den. Musíš takhle. Adrian. Ty Ne, pán to je náš mikrofon. Tady je. Pust to. Tady. Tohle tam uprav. Jsem bytkař. Jo. To je náš. Já jsem Strojda Aleš. A moje přezdívka je Lojzohlav. Lízan hlav. Co to je? Co tam ukázal, ty vole? Hej, Tipman. To je Typmanova prdel. Je víc epic. Kurva, mě se chce srát. To je pajku prostřed třídy. To vypadá jak to, jak nějaká kurva s tangama. Půjč. To řval Jindra. Dělá už spát, vás se dělá. Vidíte ty oči? Já taky ne. Já mám už spát. Vidíte můj obličej? Opravdu? Já také ne. Hej, to mám luxusní účast, co? Čum, Adri. Hej kámo, jsi úplnej Justin Bieber. Justin Bieber. Co? Co? Co?
speciální obal. Šablon naší TV. Kurva, Ty král mě vedrži, já nemám i tušku. tohle je šablona naší televize. Hej, už mám tu šablonu, čum. Dobrý den. Zdraví vás strejda Louisa Karel. U naší televizní show. Co? A také to je Robert Záruba. Elektronickým klackem.